Dále tu máme Anetku Pražákovou. Je veselá holčička, která se do školy moc těší. Má ráda tanec, zpívání a hry na zahradě. Ráda vykresluje omalovánky, nejraději však tráví čas ve světě zvířátek. Bude také veterinářkou. Ve jménu svatého Michala a svatého Jiří je pasuji na budoucí školačku. Postav. Natálka Rovenská. Kreslí krásné obrázky, je to holčička, jejímž světem je svět panenek, obrázků, písniček a princezen. Je citlivá a ohleduplná. Těší se, že bude paní doktorka. Ve jménu svatého Michala a svatého Jiří je pasuji na budoucí školačku. Postav. Zázraky máme čakať, poď, zachráňme lásku, veď vieš nás. Poď, zachráňme lásku a dáš tam. Lukáš Stránský. Je fotbalista tělem i duší, velký kamarád, který se směje od rána do večera. Je to chytrý kluk, který rád staví, maluje, vypráví historky ze života a navíc chce být veterinářem. Zatím se doma stará o křečky a psa Buddyho. Ve jménu svatého Michala a svatého Jiří je pasuji na budoucího školáka. Postav. Filip Tomášek. Rád maluje obrázky traktorů a jinou zemědělskou techniku. Paní učitelku naučil třeba, jak rozeznat traktor Zetor od John Deere. Umí vyprávět o lese a o zvířátkách, které v něm žijí. Byl velkou oporou při nacvičování mateřinky. Má vrozený organizační talent. Filipek si přeje být veterinářem. Ve jménu svatého Michala a svatého Jiří je pasuji na budoucího školáka. Postav. A dnešní poslední pasovanou je Viktorka Zátravská. Je velká kamarádka, která neskazí žádnou legraci. Je veselá, zajímá se o tanec, pohyb, ráda zpívá a kreslí. Baví snad úplně všechno. Tak počkáme, co z ní bude. Třeba herečka nebo šermička. Herečka. A hele. Ve jménu svatého Michala a svatého Jiří je pasuji na budoucí školačku. Postav. Dobrý. Dobrý. Na chvíli se ke mně podívejte teď všichni, jo? Děti, co tam stojíte vepředu? Proč?
Ne, Ondro, nejď tam neházej, Ondráč. Ještě nepijte, musíte si nejdřív přiťuknout. No, to počkejte na všichni. Já Radka točí. Na zdravíčko, ať se vám líbí ve škole. Na zdraví. Na zdraví. Držíš? A nepouštěj všichni najednou, jo? Katastrofa nějaká. Jaká? Ježišmarja. Tak nám děti odletají do školky symbolicky, tak doufám, že nám to někdo nepodpálí něco. Držte to, co nejdýl, aby to letělo nahoru. Držte to. Tak. Už letí. Dobrý, dobrý. Krásný. Už jsou dost vysoko, tak snad už to nespadnete. Tamhle ten je náš. Vidíš? Mám nějak to spadne někde jiný. Všichni nemůžou mít růži. Tak vás podělíme. Ale budou nový svítidla, co? Stráží majáky som po cestnej púšti. Z úloh presilných nezložím skúšky.